Jednou z rána přepadl mě neskutečnej hlad, břicho se křečí kroutí, já zaženu ho rychle snad. Třemi skoky k lednici jsem jal se prozkoumat, co se uvnitř skrývá, co tam střeží za poklad. Jeden párek, jedno pivo, okoralý chléb, jinak zcela prázdno, až jsem z toho celý zbled. V prázdném bytě chtělo by tě tady holka mít, bys mohla pokoj zkrášlit a tak něco uvařit, je. Tak už mi zavolej, jsem celý hladovej, tak už mi zavolej, nebo budu hotovej. Knedlo, zélo, vepřo, guláš nebo bok, plný čínský směsi nebo třeba volských ok. Představy a hrozné gastro halucinace, už mi z toho šibe a to není legrace, je. Kdybych tu měl aspoň snědku vejce na měko, jo, ale to tu není a do krámu je daleko. Ze zoufalství proto lovím párek z lednice, k tomu pivo v plechu a chleba tak dva krajíce, je. Tak už mi zavolej, jsem celý hladovej, tak už mi zavolej, nebo budu hotovej. Telefon mi náhle vedle zazvonil, já neváhám ho rychle vzít. Jakmile jsem mobil k uchu přiložil, dívčí hlas jsem slyšel znít. Ty kuku bláhovej, přijď za mnou na kolej, nebudeš hladovej, já hodím řízky na olej. Ty kuku bláhovej, přijď za mnou na kolej, nebudeš hladovej, já hodím řízky na olej.